abyste teda měli představu, co budeme dělat, tak to jste četli v té přihlášce. Vždycky začneme nějakou rozcvičkou, pak budeme dělat techniku, technické cvičení a budeme se učit krok, který bude softový, odpoledne pravděpodobně nějaký stepový. Pak tady mám jednoho hosta, pojď sem. To je hostová, dobře. Tak, to je Zuzana Ferebauerová, rehabilitační lékařka, která teď pracuje na Malvazinkách, tak jak v tomhletom oboru. A protože všichni víte, že vás po tancování všechno možný bolí, tak dneska odpoledne před obědem, pak vlastně budeme začínat těma hodinama a zítra tím budeme končit. Budou rehabilitační hodiny, kdy se vám budeme snažit obě dvě souběžně vysvětlit, jak se o svoje tělo starat, jakým způsobem si odpomoct od bolesti a proč jsou některé věci důležité a není dobrý je zanedbávat. Začneme s rozcvičkou. Zkusíme jenom obyčejný základní postoj v páté pozici. Když se postavíte do první, otevřete nohy po podlaze a stoupnete si do pátý, tak byste si měli srovnat tělo tak, abyste měli ramena dole, nesmí být takhle, musí být dole. Lehce dozadu vám tlačí ruce vlastně jakoby za zadek, nemají být vedle těla, ale lehce za. Tak. S tím, že by vám neměli ujíždět takhle boky. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A teď. Point up, back. 5, 6, 7, 8. 2, 3, change. Back up, 2, 3, change, 2, 3 a jele. 7, 8, moment. 2, 3, change, 2, 3, up, down. Ještě spolupráci s Terkou Bachovou vlastně jsme vymysleli takový trošku na taneční irských tanců šitej na míru program, jakým způsobem mám pomoct v tom vůbec pochopit, v čem ten problém tkví, proč prostě pořád ty záda bolí zrovna tady a proč, když prostě chci vyskočit toho jelena, to prostě nejde a snažím se a furt to nejde tak prostě myslíme si, že dlouhodobou prací se to dá nějakým způsobem zlepšit a ty lidi potom, co chodí ke mně, tak chodí pak lepší a lepší se a přijdou, hlavně už to jde a hlavně už mě záda tak neboli, tak je to potom hrozně hezký, tak to jsme pak chtěli předat a samozřejmě to je takhle jenom v cuku letu a to, co si z toho odnesete, možná bude 1/10 toho, co tady je, ale i když to něco malinko prostě ve vás zůstane, tak by to bylo hezký. Jo, a nechci vám tady říkat moc teorie, protože teorie stejně úplně to prostě na té hlavě mluvit nebude, to jsme se domluvili. Budu se snažit, jo, ale prostě zkusíme to trošku víc prakticky. Takže si teď stoupněte